co to vystoupení má vlastně znamenat. Nevidíte průběh, jak je to s tím, když nám přivedete děti do Orlovny a potom třeba co za nějakou dobu, co jim ten sport do života dává. Každý se v tom určitě něco najdete. Takže užijte si téměř poslední, vlastně předposlední dnešní vystoupení. Lektoři tým lektorů Aerobic Studia Orel Dobříš. Yeah.